Je to již 8 měsíců od doby, kdy tramvajová linka číslo 5 vyjela do Holině. Od té doby se dopravní podnik snaží na pokračování do Slivence. V současné chvíli má stavební povolení a dokonce i zhotovitele. Tím bude Štrabak Rail. A navíc zdejší tramvajová trať má hned několik zádrhelů. Tak za prvé, že sem budou prodlouženy linky 4 a 5. To znamená, že v sedlech pracovních dnů a o víkendech budou cestující odkázáni jen a pouze na jednu linku. Za druhé, rizikové křížení se silnicí hned za zastávkou k Holině. A za třetí, že samotná konečná Slivenec bude od zástavby Slivence vzdálená zhruba 400 metrů. Cestující to tak na tramvaj budou mít celkem daleko a ještě jako bonus budou mít zastávku oddělenou rušnou silnicí k Barrandovu. Je tedy více než pravděpodobné, že většina cestujících zůstane i nadále v autobusech. S novou tratí se vážou i rozsáhlé změny linkového vedení. 230 má po dokončení rekonstrukce vlakové trati Praha-Beroun jezdit z Klukovic přes poliklinku Barrandov, Holini a Slivenec na závodiště Chuchle. 130 má být prodloužena na filmové ateliéry Barrandov a současná zastávka Slivenec se má přejmenovat na název Škola Slivenec, což je rozhodně zajímavější než původní návrh Starý Slivenec. Hotovo má být v roce 2024. Další projekt, který vám dnes zmíním, je také na etapy rozdělená stavba tramvajové trati Modřany-Libuš-Nové Dvory. V první etapě má sem na Libuš být prodloužena linka číslo 17, respektive část jejich spojů. A to hlavně kvůli tomu, že tady na Libuši má vzniknout kolový přejezd. Na tuto část spojů tedy budou moct být nasazeny pouze tramvaje typu KT8D5 RN2P. O pár let později budou tramvaje, konkrétně linky 3 a 20, prodlouženy až k budované stanici metra linky D Nové Dvory. A zde budou ukončeny opět zajímavě, a to objezdem kolem jednoho bloku domů. Obě dvě dnes zmíněné tratě mají něco společného, například to, že jsou již ve stavbě, anebo to, že po jejich dokončení nás čekají změny linkového vedení. Co na nás ale čeká výrazně kratší dobu, jsou další videa adventního kalendáře.